Tak kamarádi, zdarec. Já mám zase nevohlenou držku. I jsem byl dost takovej nějaký unavený, teda poslední dobou. Nebudu rozebírat a chci říct, že jsme na Hané. Tady to vypadá jarně. Je 8. března. Je 8. března, ale musím říct, že venčím pejsky samozřejmě. A chci říct si, že vrací se nám trochu, pokouší se ještě zima. U mlýna bylo normálně ráno led jak blázen, všude na kalužích. A samozřejmě u mlýna a tady na Hané, to je velký rozdíl, ale chci říci, to tady asi nebyl ani takový mrazejk, nevím. Nicméně doufám, že to už nebude dlouho trvat. Juri, zpátky! Pojď sem, Juri! Juri, pojď sem! Juri, pojď sem! Pojď zpátky! On to tam jde odčurat, tak ho radši odvolávám. Nic, já to nebudu zdržovat, je 8. března. A ono i kolem těch Velikonoc, vzpomínejte, se vždycky trošku ochladí a vždycky se trošku ještě to zlobilo třeba, že byli i popoletoval sníh a nebyl žádný hit. Takže já si myslím, že to nebude zase tak hrozný. Nebudu to omílat, dovenčíme a jedeme. Čauky, mějte se 8. března.